Sledujete pořád Jeden v politice dnes s předsedou České pirátské strany Ivanem Bartošem. Dobrý den. Dobrý den. Pane předsedo, vloni na podzim jste posílali jako Piráti podnět do Evropské komise kvůli možnému střetu zájmu pana premiéra Andreje Babiše. Teď už přišly do Prahy dva drafty. Vy jste se asi měl možnost částečně seznámit s tím prvním. Jak ho hodnotíte? Vyhovuje nebo odpovídá tomu podnětu, který jste podávali? No bohužel se vlastně potvrzuje to, s čím my jsme tu celou věc začali řešit. A to je to riziko, které bylo už v tom srpnu minulého roku, že bude Česká republika hrozit i to, že bude vracet ty peníze, které už nějakým způsobem na dotacích načerpala. A ona ta historie byla trochu jiná. My jsme začali komunikovat se SZIF, s jednotlivými ministerstvy, že tedy vstupuje v platnost evropské finanční nařízení, které bylo výrazně přísnější než to předchozí, nicméně také platné. A v tu chvíli ještě se ukázalo podle konečného rejstříku konečných vlastníků na Slovensku i podle třeba severských právníků, s kterými jsme konzultovali, že vlastně to uklizení těch firem premiéra Babiše do svěřenského fondu není postačující z pohledu české legislativy. Tyhle věci jsme začali řešit a všechna ministerstva i vlastně přes média to proběhlo, tak nereagovala. My jsme se tedy dotázali, a to byla ta první iniciativa evropských komisařů, zda mohou v součinnosti s našimi ministerstvy nastavit ty podmínky tak, aby jsme v budoucnu vlastně v rámci korekcí ty peníze nemuseli vracet. Česká ministerstva nereagovala nebo reagovala nějakým pseudovýkladem, který i podle pana Kněžínka, který v té době byl minister, bylo tam napsáno, ale toto není právní dokument, to je pouze názor ministerstva. A v podstatě celou dobu běžela tady tento proces. V prosinci se dostala na veřejnost ta zpráva evropských právníků, což nejsou žádní šupáci, nebo jak o nich mluví pan premiér Babiš, dělat právníka pro Evropskou komisi nebo Evropského komisaře, to je vrchol kariéry, pracovat pro Evropskou komisi na analytické pozici. A na základě toho i došlo k zastavení proplácení evropských dotací České republice. Ale tady teda setrvačně samozřejmě karavana kráčela dál a já jsem rád, že SZIF, což byla jedna z prvních vlastně institucí, která přerozděluje peníze, s kterou jsme se bavili, alespoň teď po tom roce, protože já mám dopisy od ředitele, že všechno je v pořádku, ten krok zastavení dotací udělala i na té národní úrovni. Takže jste, dá se říct, spokojení s tím předběžným návrhem toho auditu, ve smyslu, že se vlastně potvrdili ty vaše domněnky, obavy? No my nejsme spokojení, že jo? To je vlastně ta varianta, která byla jako špatná, proto jsme do toho vstoupili i na úrovni Evropské unie, aby toto nenastalo. Já jsem přesvědčen, že firmy, které jsou velké a zdravé, prostě ty dotace a priori nepotřebují. Ale i velké firmy mohou dostat třeba pobídku nebo nějakou dotaci na inovaci, nebo na to, aby se nějakým způsobem třeba srovnali šance na trhu, nebo to ovlivnilo cenu. Ale dlouhodobě tady prostě dostávali peníze firmy, které jsou v holdingu, který má vztah k premiérovi, nebo i minister Toman, který teď tvrdí, že teda se jeho ten druhý audit netýká, nicméně se SZIFu zastavilo dotace i směrem k těm koncernům, které má firma, nebo které mají příbuzní ministra Tomana. Takže prvotní cíl byl ochránit vlastně ty jednak peníze daňových poplatníků, ale jednak i tu ostudu, protože když se zjistí, že skutečně premiér země porušuje evropské zákony a evropské nařízení, tak je to problém. A všímají si toho nejen nějaká, jak to pan Babiš rád zlehčuje, zahraniční jako média, ale píše se o tom skutečně jako v seriózním tisku, že to je problém. A já jsem nerad, že Česká republika začíná mít tuto image, protože v následujícím období je nové finanční období Evropské unie, tam se bude bavit o struktuře dotací, o to, jaké peníze prostě do těch zemí půjdou. A jestli obranou premiéra Babiše zase všechny dehonestovat evropské komisaře, evropské auditory, tak to nebude moc dobrá pozice pro Českou republiku k vyjednávání nějakých přívětivých dotačních podmínek. Na to jsem se chtěla zeptat i v souvislosti s tím, že se bude zanedlouho řešit portfolio pro Českou republiku, které by mohla v Evropské komisi mít. Premiér mluví o tom, že by to mohl být vnitřní trh a i řada tady politiků v poslanecké sněmovně mluví o tom, že by to mělo být ekonomické portfolio, respektive i jiné portfolio, než jsme měli. Ta slova, která zaznívají na adresu Evropské komise ze strany pana premiéra, mohou tu pozici Česka při tom vyjednávání ohrozit tady podle vás? Nebo snížit šance na to, že získáme třeba silnější portfolio? No, já si myslím, že spíš je to naopak. Jo? Na zemědělské dotace na rozvoje regionu, tam podle mě nemáme šanci už jen z toho, že tímto směrem na ministerstvo pro místní rozvoj a na finance a na zemědělství jdou vlastně ty výhrady.
té gesci docházelo vlastně k tomu porušování evropského finančního nařízení, potažmo i toho českého zákona proti střetu zájmu, takže uvidíme, jaká ta vyjednávací pozice bude. To finanční portfolio je zajímavé, bylo by dobré pro Českou republiku i třeba díky tomu, že se řeší a bude se v budoucnu v Evropské unii hodně řešit daňové ráje v rámci Evropské unie, mimo Evropskou unii. Nás by třeba zajímalo, jestli Česko chce být i třeba digitálním tygrem a ty kapacity na to máme. Tady v Praze vzniká Artificial Intelligence Hub. Skutečně by jsme mohli být ty lídři i třeba v té oblasti Artificial Intelligence, robotizace. Tak i třeba ten digitální trh by mohl být zajímavý. Jsme malá země, ten průmysl máme exportní, máme tady Škodovku, ale jestli Česká republika by pro třetí tisíciletí mohla někam mířit a i třeba se tak profilovat, tak by bylo zajímavý třeba ten digitální trh a digitální služby. Pojďme ještě zůstat u té Evropské komise, u těch draftů. Z toho, zeptám se jinak, máte možnost seznámit se s tím druhým, který dorazil, který se týká zemědělství, nebo jste ještě neměli šanci se jakýmkoliv způsobem k němu dostat? Tak my jsme požadovali a byla kvůli tomu vlastně zařazení toho bodu, aby vláda nějakým způsobem s tím pracovala transparentně. Já nepopírám, že pokud nějaký dokument je v režimu neveřejné, tak ta vláda asi ten krok nemůže procesně udělat, ho zveřejnit. Naštěstí teda investigativní novináři a já podporuju prostě whistleblowing, když je to ve veřejném zájmu. A toto prostě ve veřejném zájmu je. Tak jsem rád, že ta zpráva se dostala na veřejnost, stejně tak, jako se dostala ta prosincová zpráva těch právníků, když v prosinci bylo potvrzeno, že ten střet zájmu je reálný. A tu druhou zprávu mám kuse informace asi stejně jako veřejnost. Nemáme žádné privilegované postavení z pozice předsedů stran nebo členů poslanecké sněmovny, ale vzhledem k tomu, že ty orgány už ty kroky udělali, zejména ten CZIF, tak pravděpodobně jsou tam ty důsledky takové, jak se o nich hovoří. A ten druhý audit je ještě dramatičtější v tom, že se tam tedy hovoří o miliardě až 2 miliardách, což jsou tedy větší peníze. Nicméně ta finální částka té korekce je pak vlastně na té komunikaci Evropské komise a České republiky, respektive těch úředníků, kteří by to měli udělat objektivně, nestranně skutečně odpovědět, ale těžko se jim bude pracovat, když hlavy těch jednotlivých ministerstev, nejenom pan premiér Babiš tady v poslanecké sněmovně, jim rovnou říká, jak to má dopadnout, to je tím si nic se vracet nebude Česká republika. To, když váš šéf vám takhle nalajnuje, kudy máte postupovat a je pravdou, že díky zákonu o nebo tomu, jak vlastně postupně byly dosazováni lidi blízcí premiérovi, tak já mám i pochyby o té vlastně nezávislosti těch vysoce postavených lidí, kteří nejsou na ministerských postech, ale pracují v níže v té struktuře. Máte tedy obavu z toho, jak bude zpracovaná ta odpověď do Bruselu, že by ve finále nemusela být úplně objektivní? No, když se podíváme na tom, jakým způsobem Evropská komise kritizovala Českou republiku, že ničí zákon o státní službě, který vede k větší politizaci státní správy, ne k depolitizaci, což byla podmínka ten zákon mít, aby jsme vůbec mohli vstoupit do Evropské unie, on neplatil 10 let, a kde bychom měli ty výstupy té Evropské komise, ty kritické noty, ale od paní ministryně Dostálové jsme se na plénu neustále dozvídali, že všechno je v pořádku. Skutečně mám obavy, že by mohlo dojít k nějakému zkreslení. My stále řešíme, jestli je zde nějaká možnost, řekněme, nezávislé kontroly, ať je to role NKÚ, nebo by to třeba mohlo být poskytnuto výboru pro evropské záležitosti, nebo kontrolnímu výboru, který může jednat i v nějakém režimu vlastně neveřejném, ačkoliv ostatní výbory nebo běžně jedná ve veřejném režimu. Ta kontrola asi by měla být umožněna. Já doufám, že se nějaká cesta najde, protože já tu důvěru prostě i v hlasování, ale i v té nezávislosti prostě ji nemám. A bylo to vidět i na té schůzi sněmovny, kdy prostě 4 ministři vystupovali jako jeden muž na obranu Agrofertu, ne na obranu zájmu České republiky. Pokusíte se tady s dalšími opozičními stranami ve sněmovně ještě znovu pokusit se prosadit tedy, aby se těmi drafty nebo těmi návrhy těch auditů mohl zabývat nějaký ten sněmovní výbor, protože zatím vy jste dospěli do fáze, že jste řekli, hlasování o nedůvěře vyvolávat nebudeme, protože na to nemáme dostatek hlasů, ale chceme mluvit s dotčenými stranami a zjistit vlastně, jakou podporu pan premiér má i vlastně v souvislosti s těmi drafty. Je to tak, že se pokusíte ještě třeba znovu zařadit bod na jednání sněmovny, aby to šlo třeba na ten evropský výbor nebo na kontrolní výbor? Tak když si vezmeme tu časovou souslednost, tak ta první zpráva, to je věc, která byla stará týden a na ní jsme měli možnost nahlédnout. Z té druhé zprávy jsou teď nějaké závěry, se ZIF udělal tento krok.
A oni byli na jednání sněmovny, kromě teda toho, že vláda protlačila to EET do všech možných částí, včetně kosmických letů a obchodu s velbloudy, tak měli jsme i ty sociální služby, byla tady důležitá legislativa, tak jsme to v jednání sněmovny tento týden uzavřeli, protože skutečně tady byly otázky financování sociálních služeb, zda ministryně Maláčová sežene ty 2 miliardy nebo nesežene, takže byly tady i jiné důležité věci, kterými bych se já zabýval teda daleko raději, než prostě co týden mít nějaké extempore, nějakou kauzu premiéra nebo vlády. A já teda postupuji tak, že zpracováváme ty materiály, máme analýzu té první zprávy a ty dopady, které prostě jako hovoří o tom středu zájmu, což je to gro toho problému. To není, že tady v Čechách se třeba dělají korekce na nějaké dotace, které nebyly správně načerpány. A my jsme se sešli s předsedy klubů poslaneckých klubů stran, které tady jsou na té první schůzce, vlastně k té schůzi byli zástupci KSČM i ČSSD, ta z toho teď jako couvá, ono jako chrastit důvěrou vládě, když v danou chvíli ještě nemá ujasněnou svoji pozici ani sociální demokracie, což mimo jiné to, že ta pozice je nejasná, řekl předseda Hamáček, ale třeba ministryně práce a sociálních věcí Maláčová, tak v rozhovoru pro Český rozhlas řekla, že teda pokud je Andrej Babiš ve střetu zájmu, tak je to ta linka, přes kterou ona by nepřekročila se trvání ve vládě. Místo předseda sociální demokracie tak též hovoří, oni mají někde k 20. A prostě chcete-li vyslovat nedůvěru vládě, musíte mít na to ty hlasy a v tuto chvíli nemáme. Dali jsme otázky SPD i ČSSD a já při nejbližším možném setkání s vedením sociální demokracie a s předsedy, z místo předsedy se budu dotazovat, protože ta pozice sociální demokracie je v tuto chvíli zásadní. U komunistů nepředpokládám, že by nějakým způsobem zradili svého v uvozovkách koaličního partnera. Ano, tam je ta vazba příliš pevná. Kdybyste si měl vsadit, jestli vydrží tato koalice ČSSD a hnutí ANO do konce volebního období, vsadil byste si? Já si myslím, že nevydrží už z toho pohledu, že sociální demokracie, ačkoliv jejich voliči nechodí příliš k evropským volbám, zhruba o třetinu, pokud se nepletu, je to z nějakých statistik méně, než kolik je reálná podpora sociální demokracie, tak ti už prostě vzdali prakticky všechno a začínají se ozývat krajské organizace, protože se bojí těch krajských voleb. A pokud si pan Hamáček nějakým způsobem prostě neobhájí to, že ta vláda musí fungovat transparentně, že nelze pokračovat prostě v té agrofertizaci státu de facto, tak si myslím, že jsou zve členská základna. Ale já nerad hovořím do nějakých vnitřních vztahů politických stran. Prostě my máme cíl, máme 20 priorit, s kterými se prokousáváme, máme už tady připraveno schválení. Teď se vrací, že registr smluv, konečně velký téma ČEZu, který jsme měli jako silný motiv i ve volbách. Řešíme ty exekuce, jako spíš bych se soustředil na to, s jakými poslanci se nám podaří dohodnout nad zákony a prostě tady nechat si ty strany to svý svědomí nějakým způsobem zkoušet sami. Ale myslím si, že ta sociální demokracie je na tu sebereflexi té bezmezné podpory. A tam míří i ta jedna otázka jako na pana předsedu Hamáčka, jako která je ta hranice. Tak paní Maláčová už to řekla. Uvidíme, jestli se to nějakým způsobem posune.